Čusák, vítáme vás u druhého mojho videa na Publiku s kámošem a s bráchem. Takže... Tak, dobrý jítro, dámy a panové. My vás teda vítáme na našem druhém videu na Publiku. A Marek si přivedl bratra. Tak se můžete koknout. Jmenuje se Červík. A tohle by mohl být takový ten let's play. Ne jako jakoby ubytovací video. Vyhoď mě. No, kdybyste chtěli, tak přijďte klidně na náš server. A nebo kdybyste chtěli poradit s nějakým bubínem, nebo byste to chtěli dát na server, tak mi pište do popisku videa, já vám do popisku ještě videa dám kontakt na mě, třeba na Skype nebo na Steam. No, takže... Já vám dám taky kontakt na Skype nebo na Steam. No, tak... Ne, počkej. Dobrý. Tak. A nedávno, asi před 2 hodinama, jsem musel server úplně celý dělat znova, protože přestali fungovat pluginy, ale pak já jsem na to přišel, že byla chyba v pauze CFG, že tam byly všechny pluginy pauznutý. Tak já jsem je všechny odstranil z toho pauze a... Kámo, rád bych měl svůj server. Jak se vlastně vytváříš server? Počkej, cože? Jak se vlastně vytváří server? To si musíš koupit. A... Červíku! Pozdrav, ne? Ojí. Ne, nech mi taky nějakou kýli. Okej, tak já půjdu nikam jinam. Ne, chodte půjď stejně, ať na to jsou zhrá. Ježiši, mám blbý skore, jednak. Pojď, jde. Přidali jsme sem plugin Semiclip, jestli znáte Back Bea Pons. Jasně, ne. Koukáš na mě? Jo. Bum. Hoši, a já házou granáty. Snipík? Ach jo. Padáček. Au! Lol. Mě dvakrát ubral. Aha, sorry. Ein bez snajperek a minulý kolo si měl snajperku. To troška nedomyšlel. Teďka jí má zás, tedy mám. Jo, určitá. Pomoc, smele, help me. Já nevím, kde seš. Jo, ale to jsem... Nemohu to. Co to koupé na smele? K domů. Já ho tam viděl. Pojď. Já už jdu. Počkej. Trouble. Trouble jako vnitřní. Tak, takhle. Jasně! Hacker. Yeah.
Jo. Jo. Ouuu, bič. Nejmu přesnosti, vole. A to tady jakuje. Skoro, že nemám cheaty. Co děláš se mnou píží? Máš mnou, určitě. Ne, hej, klid tu tady bude. Jo, bude tu klid. Kikso. Hej, nějaký kikso, jo. Já to vidím taky znám. On plant. Kámo, máš tam dát jenom družba serveru, ale... Smála, můžu jednu otázku. No? Jak se jakože přehazuje třeba jakože nějakýho hráče do druhého týmu? No, to je skvělá otázka. To si, když napíšeš do... No. Když napíšeš do konzole toto. Když napíšeš do konzole tohleto, tak pak se ti zobrazí tady na obrazovce takový věci. Pojď bombu, pojď. Nebo plant. Tebe nemůžu, sebe taky neděláš si nic co. Já mám bože. Bombu. A to jsem ještě přibíjel to. Nevím, proč mám zase lagy, jako vždycky ty logo. Taky nevím, co je to špatný. Jo, se zabiju. Admin servy, transfer servy. Ty se zdal k nám k teroristu. A já jsem hodil tebe do toho, ke němu. Admin servy. Hej, tak zkus ještě chvilku, no, když máš tě lagy, no. Počkej. Příklad ze serveru Soundcloud. Je. Yeah. Jo, já si dám ban. Já nevím, no tak ještě nějakých. Nevím. Zkusit ještě nějak. Co dělá? Neděj to tak, krte. Kdo já? Nebo já. Hej, ticho, klid. Já si tam nedávám, víš. To ti dává on. Nebo no tak, hej to, tak... To udělá ty drože, to jsem udělal. Jo, tak bys to měl asi tam, vidíš, napsaný. Ticho. No tak, když máš tě lagy, tak nezbývá nic, než se s váma loučit. A uvidíme se zase u dalšího videa. Čus. Takže čus.